Dobrý den. My jsme z té lhůty pro projednávání ve výborech v poslanecké sněmovně vyčerpali přibližně 1/3. Ta lhůta je 90denní a máme ambici to věcné zadání definitivně dopracovat do 2/3, to znamená tak, aby při nejmenším měsíc bylo k dispozici poslancům znění konkrétních paragrafů a mohli jsme několikrát se ve všech výborech sejít nad tímto textem, protože byly zpochybňovány a jsou zpochybňovány, tak jak už to u zákonu bývá, i věci, které byly v tom původním zákonu z roku 2002, to znamená vůbec neměly žádnou souvislost s novelou, kterou jsme předložili, a myslíme si, že není důvod, abychom se těmto věcem nevěnovali. Konkrétně se jedná například o působnost zákona, to znamená, na které úřady se bude či nebude vztahovat. A my máme ambici, aby se vztahoval na maximum úřadů, příspěvkových organizací, státních fondů, protože si myslíme, že smyslem zákona je zkvalitnit státní správu, je stanovit jasná pravidla pro odměňování, tak aby nedocházelo ke zneužívání té současné situace, kdy někteří úředníci pobírali plat násobně menší než odměny a ty někdy dosahovali výše až 100 000 korun. Máme zájem na tom, aby byla zde jasně oddělená úroveň politická od úřednické, a proto si myslíme, že je dobře, když ten zákon se bude vztahovat na co nejširší okruh úředníků, a v tomto smyslu bychom rádi se pokusili přesvědčit poslaneckou sněmovnu, že výjimky mohou být skutečně jen minimálně odůvodněné. V tuto chvíli z těch námitek, které padají, si dovedeme představit ústupek u Nejvyššího kontrolního úřadu a Národního bezpečnostního úřadu. U těch dalších prozkoumáme ještě evropskou legislativu, ale já jsem přesvědčen, že musíme trvat na tom, že například odměňování, ale také výběrová řízení budou standardem pro všechny úřady. A i když rozumím tomu, že ne všem se to líbí a raději každý má volnost než svázání striktními předpisy, naše ambice je z této základního cíle neustoupit. Pokud se týká odměňování, máme zájem na tom, aby základem byly tarifní platy, to jsme řekli několikrát, a odmítáme skutečně velmi důrazně platy smluvní. Smluvní platy byly zneužity ve velké míře a mnohdy smluvní platy získávali nikoli specialisté, ale kamarádi jednotlivých politiků či vysokých úředníků, kteří byli ve vedoucích funkcích a vylepšovali si svůj plat takzvaným smluvním platem. To je věc, která musí skončit, a proto my určitě budeme chtít, aby od 1.1.2015 smluvní platy v České republice možné nebyly. To neznamená, že by neexistovaly například možné příplatky pro specialisty, ale to je věc, která musí být velmi omezená, musí mít důkladnou kontrolu a nesmí se to týkat vedoucích úředníků. Pokud se týká oné debaty o vzdělávání a úřednické zkoušce, shodli jsme se dnes mimo jiné na tom, že zkouška by nadále měla být zachována pro ty, kteří vstupují do státní správy. To znamená, nikdy v ní nepracovali, jsou přijati nově do státní správy a budou tedy muset v nějaké době osvědčit znalosti právních předpisů. Myslíme si, že to není nic, co by mělo být na škodu, naopak pro zkvalitnění výkonu státní správy je to dobře. Druhá věc je, že si uvědomujeme to, že lidé, kteří ve státní správě pracují 5, 10, 15 let, by nemuseli být zkoušeni z toho, co denně vykonávají, a i s ohledem na finanční náročnost této zkoušky a organizace zkoušky pro možná 80 000 lidí ve státní správě bychom zakotvení této zkoušky v přechodných ustanoveních nepožadovali. Myslíme si také, že toto lze nahradit tím, že každoročně na rozdíl od toho současného stavu bude probíhat služební hodnocení jednotlivých úředníků jejich nadřízenými, a to samozřejmě může odhalit během půl roku, roku to, že někdo nezvládá svou práci nejen s ohledem třeba na neznalost právních předpisů, ale také na to, jakým způsobem se rozhoduje a staví k práci. Takže v tomto smyslu chceme zachovat zkoušky pro vstup. Netrváme na tom, aby zkouškou museli projít všichni státní úředníci například do 2 let, protože by to nejen že bylo finančně náročné, ale mnohdy spíše nadbytečné a šikanózní, protože řada lidí má daleko větší zkušenost, než kterou by osvědčovala.
Zájem máme na tom v případě vzdělávání, aby rozhodně nedocházelo k tomu stavu, který je dnes. To znamená, že stát vydává miliardy korun na vzdělávání, ale jen část těch prostředků je na vzdělávání skutečně použita a velká část zůstává u zprostředkovacích agentur, které najímají jednotlivé školitele, mnohdy státní úředníky, a část peněz se tedy při tom toku úplně vypaří a neslouží ke vzdělávání, spíše ke zvýšení zisku těchto agentur. A v tomto smyslu naším cílem bude posílit povinnost vzdělávat jednotlivými státními úředníky, tedy těmi, kteří ve skutečnosti tak činí i dnes, ale tak, aby ty náklady na vzdělávání poklesly. Samozřejmě budeme zvažovat v tomto případě využití vysokých škol, které mají akreditaci právě pro takové obory, jako je právo nebo veřejná správa. Tolik tedy k tomu základnímu výhledu. Já očekávám, že ten zákon bude v Poslanecké sněmovně schválen pravděpodobně v květnu, nejpozději v červnu, tak, aby jeho účinnost po schválení Senátem a podpisu prezidenta republiky mohla být k 1.9., k 1.10. a kompletní účinnost od 1.1.2015, jednoduše proto, že potřebujeme ještě v průběhu toho mezistupně od účinnosti zákona po plnou účinnost ustavit generální ředitelství. Potřebujeme, aby byli vybráni na základě výběrových řízení státní tajemníci, kteří by se od 1.1. mohli ujmout své role na jednotlivých ministerstvech.